Dobrý den. Víte na našem stánku E-Plan. Určitě mnozí z vás víte, že působí na trhu přes 30 let, nicméně poslední dva roky jsme na stánku s naší sesterskou společností Rital. A co se snažíme ukázat, je celkový proces vývoje produktu. Začínáme typicky u předběžného plánování, kde se využívá celosvětová databáze Data Portal. Jdeme do detailního projektování, ať už 2D či 3D, kde se zaměřujeme na hlavně na automatické tvoření schémat či na mezioborovou komunikaci. Pokud jdeme dál do výroby produktů, kde se využijí například komponenty Ritalu, tak systém E-Plan se snaží řídit výrobní stroje, ukazuje například velký stroj Perforex jako živou ukázku, ale nejenom jej, například i systémy Smart Wiring, které umožňují i méně kvalifikované obsluze kvalitně a rychle zadrátovat rozvadič. A tím máme produkt hotový a dále se věnujeme správě a údržbě dokumentace. Pojďme se podívat na detaily. Na tomto pracovisku máme ukážku dataportálu. Na začátku projekcie projektant potrebuje získať doplnkové informácie ku komponentom, ktoré bude používať v projekte. Na to slúži dataportál. Môžete si vybrať konkrétneho výrobcu, konkrétny výrobok a naimportovať ho z dataportálu do svojej databázy artiklov. Pri detailnej projekcii sa snažíme využívať čo najviac techniku makiet. Inými slovami, využívať existujúce a vyskúšané typové zapojenia. Ak máme projekt vyskladaný z typových zapojení a doprojektovaný detailne, môžeme prejsť k automatickému vyhodnoteniu projektu, to znamená, do projektu dostaneme stránky vyhodnotení, ako sú obsahy, zoznamy komponentov, zoznamy spojov. Tieto vyhodnotenia sú dôležité pre podporu výroby. Na našem společném stánku E-Plánu a Ritalu předvádíme možnosti pro výrobu nebo pro vytvoření dokumentace pro výrobu rozvadičů. Z projektu, který je zpracovaný v E-Plánu Electric, je možnost vytvořit virtuální 3D model rozvadiče. Ve virtuálním modelu rozvadiče můžeme mít k dispozici již data potřebná pro vrtání a obrábění, montážní desky, případně dveří rozvadiče. A zároveň můžeme získat data pro vytváření a přípravu spojů. E-Plan disponuje rozhraním pro exporty dat pro různé stroje z hlediska obrábění rozvaděčů. Jsou to zejména stroje Perforex a pro výrobu nebo přípravu vodičů pro následné zapojování rozvaděče jsou to stroje typu Komat, případně Schleuninger a podobně. Další možnost je propojit se softwarem pro podporu výroby a zapojování rozvadičů, který se jmenuje E-Plan Smart Wiring. Je určený přímo pro výrobu, pro zapojování rozvadiče. Vlastně operátor dostane seznam veškerých spojů, které má v rozvadiči zapojit. A u těch jednotlivých spojů má možnost vlastně získat informace, odkud kam spoj vede, typu vodiče, průřez, barva, délka, způsob zakončení. Může si zobrazit na 3D modelu přímo vlastně z dířku, kam má ten vodič zapojit. A v okamžiku, kdy ho zapojí, tak vlastně odklikne, že vodič zapojil jeden konec, druhý konec. A vlastně přehled o tom, co už je hotové, co vlastně chybí zapojit. A případně vlastně šéf výroby má přehled o tom, v jakém stádiu je projekt. Co je hotovo, co ještě zbývá dokončit a podobně. Tak a tady vidíme vlastně obráběcí centrum Perforex, do kterého dokážeme vlastně se plánu poslat přímo data a obsluha vlastně stroje si jenom načte poslané soubory a vlastně může vyvrtat buď montážní desku nebo případně dveře nebo jakoukoliv součást rozvadiče. To vše, co jste slyšeli od mých předřečníků, se organicky spojuje v jedné aplikaci, která se jmenuje Syngineer. Aplikace Syngineer má za hlavní funkci propojování komunikace napříč odděleními vývoje mezi mechanickou konstrukcí, elektrotechnickou konstrukcí, fluidní konstrukcí a vývojáři softwaru. Syngineer vám umožňuje zanášet velmi efektivně jakékoliv změny, které v průběhu vývoje vašeho řešení, vašeho produktu nastávají. Umožňuje vám vidět v průběhu vývoje řešení jednak změny, které nastaly,
změny, které se týkají přímo vaší oblasti konstrukce. Posunuje vás směrem ke konceptu Industry 4, to znamená zvyšuje automatizaci projektování tak, aby se zkracoval čas vývoje produktu, snižovala chybovost a snižovaly se náklady na vývoj řešení.